Zdar lidi! Je tu nový rok a s ním i nový challenge. Že jo? Ano. S ním i challenge. První naše dominutovka. Zdar lidi! Vítáme vás u prvního videa v roce 2021 a zároveň u první dominutovky. A dneska si dáme asi nejznámější a nejoblíbenější tabulku čokolády. Milku. Tak, Milku asi není třeba nějak extra představovat. Řekli jste, že byste chtěli nějakou čokoládu, aby jsme udělali do minuty, tak jsme vybrali zrovna tuhle. Přesně, no přesně, protože je Milka, že jo, to je prostě legenda. Vzali jsme teda tuhle klasickou, obyčejnou a základní variantu, bez jakýkoliv prostě nesmyslů, přídavků a jako příchutí, jo. Má samozřejmě ještě pořád 100 gramů, i když teď už dělají různý ty gramáže těch čokolád, tak tady ta základní má pořád 100 gramů. A pokusíme si ji spořádat. To je taky zajímavost. Já nevím, jestli jste si toho někdo všimnul, ale i když vypadají všechny ty čokolády na první pohled stejně velký. Některý jsou třeba i vyšší, nafouklejší takový. Tak ty gramáže jsou prostě... Přesto mají třeba 89, 93 gramů a tak. Schválně se všimněte, koukněte v obchodě. Ale tady ta má teda 100, což pro nás bude dobře, prostě 100 gramů a pokusíme si ji spořádat do minuty. Já si myslím, že to nebude úplně jednoduchý. No, taky si myslím, že to nebude úplně easy. Tak, nemá to cenu dál okecávat. Asi ne. Moc toho asi víc nevymyslíme. Jdeme si teda pustit stopáky. Je to tak? Ano. Stopky připraveny. No tak jdem si ji rozbalit. Připravit samozřejmě to by bylo zbytečné zdržování, protože, jak si říkal, myslím, že to jako nebude úplně jednoduchý. No. Já ji mám dokonce v celku. Já dokonce taky. A to mi jednou upadla tady před natáčením, ale prostě je vidět, že to je kvalita poctivá. To je krásně to vypadá. To je ono, pořádně. Ať si to lidi vychutnají. Tak, Luboši, jsi připravený? No, jsem připravený. A jsem na to hlavně zvědavý, jak dobře to půjde nebo nepůjde. A hlavně kdo asi vyhraje, že jo? To bude taky určitě zajímavý. Tak jdem na to. Tak startujem. Ready? Dobré. 3, 2, 1, go! Tak tady bylo dobře vidět, jakože když relativně stejné množství nějakého prostě jídla, materiálu si dáme do pusy, protože stejně jsme to poslední soustost, myslím, strčili do pusy a měli jsme oba prostě narvanou pusu. Jak rychle to dokážu spolikat já, jak rychle ty. No a podáš ještě na svyslený tvářičky. To je tak ani do 2 minut, no tak ale to je. Snaž se ale pořád. Pořád se snaž? No to aspoň předstírej. jako pak nemám jít to video 20 minut, jo.
Do minuty, a to stojí 2,5 minuty. A? 2,5 minuty. No, to je, víš co, já vím, že je to do minutovka, ale ty reklamy nám to nezaplatí. To je pravda, musím to natáhnout minimálně na 8, ale... Ty uděláš vždycky ten výkon a já ty peníze. Mně je spíš problém, že mi to nedokážem srazit po 20, to video. Ne, že přes 8. No. Tak kdo vyhrál? No to nevím opět, to bylo tak těsný, že to se nedá určit takhle, že musel se ze záznamu, takže jakoby asi remíza. To jenom napíš potom, jo? No. Sám jsem zvědavý teda. Ale jako nezávidím ti jako. No tak je to vždycky hrozná analýza, no, jako složitá, jako to, ta cílová fotografie. Ale já jsem si teda jako, no, myslel jsem si, že by se to dalo zvládnout, že by to jako dalo, že to nebude tak těžký, jak to bylo, no. Ale a bylo jednoduchý to není, no, kolik jsem měl, minutu a půl necelou, ne. Špatný, Luboš. No, ano. Musíš potrénovat. Je to tak. Už trénuju, ty varo, dlouho, ale nedaří se. A nic. Ale tak tabulku čokolády, to jsme ještě nedávali, to je první tabulka čokolády vlastně, kterou jsme dali. Takže byste nám rovnou mohli napsat. První tabulka dá se říct, že jakoby úplně. Co jsme když v životě snědli vlastně, veď. Já jsem třeba nikdy neměl žádnou čokoládu. Já jsem třeba jako udělal spoustu tabulek, ale nikdy nebyla čokoláda. No, v Excelu třeba, ne. No. Ne, tak jestli třeba byste chtěli vidět ještě nějakou podobnou čokoládu, no samozřejmě nebudem dávat studentskou pečeť, jo, protože když jsme 100 gramovou... Já bych dal větší příště. Studentská pečeť má 180 gramů snad, ne? Tak to já dát... si myslím, že musíme posouvat ty hranice. Můžeme dát do 5 minutovku. Jo, do hodinovku. Nová série do 5 minutovka. Tak do minutovka skončila a teď přichází čas na otázky. Je to tu. Takže první otázku, co jsme vybrali, je od Kláry M. Ano, je to tak. Ahoj Kláro M. Zdravíme Kláru, která nám často píše komentáře a přesně tak. Příjemný komentáře, takže děkujeme. Tak, to přečtu teda celý. Přečti to celý. Klára nám píše. Protože je to krásný. Ráda vás sleduju, kluci, jste moc fajn. Děkujeme. Hezky. Děkujeme. A je to pravda. To nás těší, no. Tak je pravda. Zajímalo by mě, co vy a tanec. Chodili jste do tanečních a máte třeba nějakou veselou příhodu s tancem? A nějaký váš nejkoníček, sport, malování, vaření, pletení? Díky a přeji hodně fanoušku. Děkujeme. Tak jako sport a... jsme říkali. No tak můžeme to pak zmínit, ale první otázka byla na ten tanec, že? Což je teda opravdu zajímavá otázka. Bude tanec. Jsme nemohli nevybrat, ale jako v mém případě teda tanec, já jako moc tancem úplně, tanec nevyhledávám, jo. To musím teda, když výjimečně se napiju třeba trošku, jo, něco dostanu do krve, tak pak když se třeba jako odvážu, tak třeba vymetu ten parket samozřejmě, jo, ale tanec. Když bychom se bavili o tanci, jakoby nějakým Polčík a Valka, jakoby, jo. Polčík. Nebo nějaký, tak to já neumím nic z toho. Do tanečních jsem nechodil. A takže prostě jenom takový ten žlapák, anebo prostě zapařit na nějaký pořádný akci, prostě když se paří, tak skáčou všichni, jo, takže prostě takový to klasika, znáte to, ale žádný tanečník, který nejsem. A moc jsem právě nikdy ten tanec nevyhledal. Jsem stydlivý. Jsem stydlivý hoch. Já teda, co se týče tanečních, tak já jsem taky do tanečních nechodil. Protože já vždycky preferoval takový ten tanec, co z tebe jde, víš co? Jo, ne, to ne, ale prostě, když máš prostě předepsaný kroky, není to ono. Jo. Takže já jako ve svých mladých letech, rebel prostě. Ve svých mladých letech jsem na diskotéce protančil hodiny, ale... Tu bych chtěl vidět ten tanec. Ty varo, ty parket, ne, celý parket se rozestoupil a všichni koukali na to, jak krásně a všichni tancou. Koukali, jak ty tam se s koníčkou. Ne, takže jako já jsem jako na diskotékách hodně tancoval. To jsme se ještě neznali v tu dobu, takže to já nemůžu potvrdit, ani vyvrátit. Jinak prostě dneska si zatancuju, jak říká Luboš, no, když je nějaká akce, padne nějaká ta sklinka,
Přesně tak. Začne se békat. Musí prostě přijít ta správná situace, no. Správná promile. Přesně, správná hladinka. Jinak asi veselou příhodu. Kdybyste mě viděli tancovat, to je všechno veselá příhoda. Jo, jo. Každý tvůj tanec je veselá příhoda. Každý pohyb je veselá příhoda. Tak já vám to zkusím někdy natočit. Máte jako veselou příhodu, ale... No, asi jsem tě možná viděl tancovat, jakože tancovat, ale... Určitě. Zkrát se to nestalo. Ale jako koníček to... Řekni to hodně v rychlosti. Ty koníčky naše, jo? Ta druhá otázka. No tak jako, my jsme to zmiňovali několikrát, jo, ale když se tady Klára zeptala, tak to zmíníme. Celou tu otázku, tak já samozřejmě můj největší koníček, jakoby je to cvičení, posilování, a pak jakoby obecně já se říct sport, prostě jízda na kole, hokej v zimě, rekreačně, bruslení a občas lyžování, to už poslední rychlosti. Míno. No tak to, ty to říkám rychle, jdi to tam šliham. A já mám a to. Nepletu, pletení to není, určitě pletení. Ne. Ale občas si to zkusil. A když jsem byl malý, tak jsem háčkoval, to mi učila babička. Tak jako, jestli se to dá brát jako sport, tak jako samozřejmě u mě motorky, jo, na kterých strávím nejvíc volného času. Ale potom nějaké to drobné cvičeníčko. No já jsem ho jako jeden čas přemlouval, nebo i párkrát se mnou byl na tréninku, no přišlo nějaké zranění, že jo, takže to... Pak jsme spolu na chodili na basketbal nějakou dobu. To je jeden čas taky. A jinak já, jo, když teda budu brát koníčky a nejenom sport, tak u mě určitě cestování. Jo. A tím bych to asi uzavřel, tuhle otázku. Chopíš se další otázky, nebo se toho mám chytit? A já se toho chopím klidně, není problém. Je další otázka, už jsem mi tu připravil, Nepřipravil, já se v tom nevyznám. Kterou jsme zvolili? Jo. Zvolili jsme otázku od Karin Hauerové, která už nám vlastně jednou otázku psala, už jsme ji vybrali do jedné do minutovky, ale protože, jak už zmiňujeme průběžně, není těch otázek, jako že bychom nevěděli, kterou vybrat. A Karin napsala zase jednu zajímavou, takže jsme ji vybrali znova. Takže ptá se. Už teda máme sice po Vánocích, ale ta otázka je jakoby ještě k Vánocům, ale ještě před Vánocema, takže zaprvé se ptá, jaké máte tradice vánoční a co jíte vy každý den, zvlášť o Štědrý den? Takže se trošku vrátíme. Počkej, každý den zvlášť Štědrý den. Jak jsem to řekl, blbě asi, že jo? No myslí, jakoby, co každý z nás jakoby jíme na Štědrý den. Takhle jo. No, takže se vrátíme o nějaký čas zpátky do prosince a představíme si ten Štědrý den. Takže jaký máš zvyky? Máš nějaký zvyky, tradice na Štědrý den? Já, žádný takový věci jako lití olova a poštění. Nebo třeba za mladá, když jsi byl malý, dělali jste něco? Ale my jsme ani nějak moc netali takový jakoby ty klasický tradiční věci. Jako... A nebo co jste teda dělali o ten Štědrý den třeba? Právě že moc nic. My jsme koukali to, kdy to je velmi zajímavé. My jsme vždycky jako ty užívali toho, že máme volno, že jsme spolu, koukali jsme prostě na televizi, na pohádky a tak, ale, no, ale že bychom dělali nějaký ty tradice, to jsme nějaký v straně dělali. Tak jako tady to u nás třeba ještě ten Štědrý den, vždycky si myslím, jako to ještě není takový užívání, to je ještě takový hektický, že jo, do toho večera, než prostě je ta večeře a přijde ten Ježíšek, tak jsou to furt takový přípravy, že jo, takže u nás to bylo vždycky, když jsem byl malý, tak hlavně zdobení stromečku, že jo, ten se jakoby zdobil, Ježíš jako zdobil, až, poslední to, až ten Štědrý den vlastně ráno. Vidíš to, my jsme to měli, jako děti jsme ho viděli vlastně až večer, že jo, teď už prostě se ozdobí prostě třeba 2-3 dny předem, nebo třeba i víc, to už je jedno. Ale tak prostě jsou to nějaký přípravy, že jo, na oběd, no pak i nějaký oběd, to zmíníme potom. No pak je u nás taková tradice, že celá rodina prostě jdeme po obědě na hřbitov, že jo, zapálit svíčku a tak. No a pak už se vlastně vrátíme domů, brzo tma, takže nějaký ty přípravy na večer, přípravy tý slavnostní večeře, no a pak klasicky, že jo, večeře, rozbalování a pak začíná to leháro prostě, od téhle chvíle už je to jenom koukání na televizi a jako, znáte to, přibírání. Teď mi došlo, že by jim třeba, že by si třeba mohli myslet, že jsme neměli jakou tu klasiku, že po večeři se zazvonil zvoneček. Jo, jasně, no, tak to samozřejmě, přesně, jo, jako. Správně, měli bychom to vlastně trošku usměrnit, protože se tady Karin ptala na ty tradice, no, takže z těch tradic, jo, tak to rozkrajování jabka, že jo, bylo olovo, to se u nás jako nikdy moc nelilo.
a tak. Když jsme byli malí, tak ještě jsme měli živýho kapra, takže byl kapr ve vaně. Takže jo, kapr, no. Pak se zabil, teď už to většinou nebývá. No a tak dobře, přejdeme k tomu jídlu. Jo, můžeme přejít volně k tomu jídlu. Co jsi měl k obědu? Ne, začneme od rána, že jo, protože to má, ten štědrý den je úplně daný prostě. Ty takže ráno si jde daleko. No jasně, to se jí prostě, o svátky se jí prostě non-stop furt, že jo. Prostě to musí být, takže moje oblíbená a domácí, hlavně doma upečená, vánočka. Prostě vánočka s máslem a čaj, vím, že někdo asi z vás spíš kakao třeba, ale prostě já ten čaj, ale musí to být vánočka s máslem. To domácí, to prostě si dám vždycky tak 3-4 prostě pěkný plátky, takže to je snídaně. Vás se nesnídalo. Já do dneška nějak. Nebo dosně dneška nesnídáš. Ty jsi nervózní, veď, už od rána. Jestli něco dostaneš. Jasně, já to prostě nenávidím. Já nenávidím prostě, když vím, že něco dostanu a nevím co a musím na to čekat. Nenávidíš, jo. Nemám to rád. Nemáš prostě rád překvapení, jo. Mě třeba vadí už to, když mi řekne, já jsem ti koupil dárek. Tak já ti koupím nějaký dárek. No to by bylo ještě nenávidět. Ne, bylo by ještě horší, kdyby si řekl, že ho koupíš a na ní čekal a pak si řekl, ne, to byla sranda. Jo, to uděláme, to uděláme. Ne, to fakt to nemám rád, fakt, že jako když mi řekne, hele, koupil jsem ti dárek, ale musíš počkat. Dobrý, hele, ale řešíme jídlo, takže je dobrý. Snídaně žádná, co oběd? Nějaký oběd. Klasický oběd? Já teda, štědrodenní. My jsme právě nedělali nějaký to, jakože jsme drželi půst a nejeli maso. My jsme si dávali normálně tu vinou klobásu. No, my taky, ale u nás se to jakoby bralo, že to není maso. Ono jakoby, ono, ale tak ono jako dneska, částečně je to pravda, že jo? Dneska už tam toho masa moc nebude. Řekněme si, kolik masa, procent masa v toho najdeme, takže kdo ví, co v tom všechno je, ale prostě ta chuť tý vinný klobásy, ta tam nesmí chybět. Ty jo, prostě. To není ani maso, to se nepočítá. A viděl jsi teda zlatý prse? Nikdy. Ne jo, ty jsi to nevíš. Já teda no, taky ne, já jsi tu klobásu. Nikdy no, jako, tak přes rok ho různě vidím, když se něco odrazí takhle, jako, že jo, na zeď nebo tak, ale. Takže prostě vinná klobása, klasicky s chlebem, no. A co k večeři? Co k večeři? Tak švačina asi žádná, veď. Ty jsi určitě, když jsi mluvil o tom kaprovi, tak ty jsi je kapra. No, tak já odmala a pořád si dávám prostě kapr. Jo, takhle, ještě musím zmínit polívku vlastně. Nejdřív u nás je tradice svítková polívka. Jakáže? Svítková. Svítková? Asi hodně z vás si myslím, že nebudete vědět, co to je, co si pod tím představit. Tak nevím. Svítek je jakoby, upeče se to na plechu, je to taková placka, je to prostě řekněme, já nevím, z čeho, mouka, mlíko, prostě nějaký vajíčko, udělá se z toho placka, je to asi centimetr vysoký a pak se to nakrájí na kostičky. To je to jakoby, díl tady to. Je to takový jakoby drobení do polívky, takže se udělá vývar, jo, prostě asi hovězí vývar, nebo nevím, a do toho prostě se dá ten svít, jako tu je prostě, to odmala, pokaždý jsme to měli až do teďka. No, a pak? No a pak je to klasický bramborový salát, kapr. No. Tečka. Ano, a kapr. Vlastně bramborový salát a kapr. No já jsem měl na Vánoce jedinkrát kapra. Protože já do nedávna vůbec nejet ryby. Jo, ty si nejet ryby. Takže já klasicky prostě rězok. No. A bramborovou. Řízek, no vlastně, tak někdo řízek. Ale co jako prostě mám tak jakoby s tím spojený. Já téměř vůbec, jako já nevím jestli ty, ale já téměř vůbec nejím bramborový salát prostě celý rok, jenom prostě ne, tak jiná, no, prakticky. Ale co s tím mám spojený, prostě nalitej to šampáňu k tomu, ty jo? No jasně, no, nějak, tak nalitej nějaký víno nebo něco takovýho, no. Šampáňo. Šampáňo to je až na Silvestra, že jo? Prostě špunty lítají na Silvestra, to tam nebouchá, že to už prostě to, a mě to i k tomu to, já když si potom dám salát s tím, s řízkem a nemám kolu to šampaň, takže to přijde divný. Jo. To mám tak a to je spojený. Prostě ten zvyk, no, taková ta tradice, to je ta tradice, jak se na to ptala tady Karin. Takže to jsme zase okecali dostatečně, takže musíme, no počkej, vlastně to už byla druhá otázka, že jo? To byla, no. O. To je hrozný, viď. To letí. To je, trošku jsem to teda se dezorientoval, no. Takže už máme dvě otázky za sebou i do minutovku, kterou jsem vyhrál. Proto jsem otevřel první posu. Gratuluju teda. O to jde, ne? Ne. Kdo otevře první posu? Kdo tam dá všechno a pak otevře posu? Nevím, no, jako nemyslím si úplně. Myslím, že máme trošku jiný pravidlo. Ale řekněte to vy, kdo vyhrál. No tak, ale není třeba, aby to říkali, že jo. Neplejtvejte zase ingoustem do komentáře. Ukončíme to dneska.
a jsem rád, že jsme vás tenhle nový rok tady znova viděli v takhle hojném počtu. Přesně, jsme rádi, že nás předem víme, že to budou tisíce shlédnutí. Opět podporujete, že jste s námi zůstali a že nás zase sledujete a sledovat určitě budete. Těšte se, bude to snad zase. Doufejme, že ty opatření všechno poleví, že nám to dovolí, máme nějaký plány takový, takže nám to dovolí prostě zrealizovat něco zajímavého. Prostě jako nejlepší jsou prostě, co mi udělá vždycky největší radost, jsou ty poměr lajky, dislajky, to je od začátku, co natáčíme, prostě, když už se na to někdo koukne, tak se mu to líbí. To těší, to potěší. No nic, nebudeme to dál okecávat. Přesně. Pro dnešek je to teda vše, těšte se na další středu. No, já to jsem chtěl říct, no, prakticky. Tak to řekni. Uvidíme se příští týden, no. Tady, je to konec. Čau. Čau. Tam jsme neřekli Instagram. No jo, Instagram, tak to nemůžem dát ještě konec. Takhle musíš ještě tady takhle ten Instagram. Ubereš no. To u mě, takhle. Takhle zprostředka. Ty jo, no, tak to je uříšek, hele. To je, ty jo, challenge. Udělej tam ten Instagram. Co když to nebudu umět? No tak to tam napíšeš, sorry, neumím to. Zprostředka. A tak já to nějak vymyslím snad. To vymyslím. Tak prostě, ten kluk to vymyslí. Sledujte nás na Instagramu. No. Tak ještě jedno, jo. Tady prostě, ty, jo. To v tom první si to vyzkoušíte teď. A sejte nás na tom Instagramu. Dobrý. Tak. Dobrý. Pěkný, ty. Vychytal jsem. Povedlo se ti to. Hezky to má. No a teď už se tady můžeme rozloučit, jo. Počkej, to už. No samozřejmě like, odběr, zvoneček, to je automatický, to nemusíme ani říkat, že jo, sdělejte to. Tak. A nevím to protahovat, podle mě se nevejdem ani do 25 minut dneska. Ne. My jsme to zase nakecali, to je strašný. Čau. Čau.